krásný úděl máte dnes. Ve městě probíhá polsko-rusácká válka pod červeno-bílou vlajkou. Yoga a ty, kamarádky nebo zarputilé rivalky? Za A. Yoga je moje kamarádka. Za B. Yoga je moje zarputilá rivalka. Za C. Yoga je někdy moje kamarádka a někdy zarputilá rivalka. C. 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 Protože jsem dneska nasraná. Protože jeden bez rusáka ve městě musí být všecko cool, ohňostroj starostovi až do prdele, zdraví občani s grillem na balkóně. Silnej, ve mně k moři. Přátelé, upřímný, citlivý, s vkusem, s kulturou, s uměním, s upřímnýma rozhovorama o pomíjivosti. I feel so wonderful. I feel so wonderful.